Vás vítám u dnešního videa a dnešním videu si budeme povídat o hormonální antikoncepci a o mých zkušenostech s hormonální antikoncepcí a že jich teda je. Ještě než začnu video natáčet, tak se vám chci omluvit za ty světelné podmínky, protože dneska je zrovna v Dublinu den, kdy se opravdu střídají všechny 4 roční období během 24 hodin. Takže 10 minut svítí sluníčko, jako kdyby bylo největší léto, a pak začne pršet a je hrozná tma. Takže se to tady bude asi trošičku měnit. Stejně tak, když dám softbox víc, tak to je přesvětlený, pak to je úplně jako na prd, takže prosím, omluvte to světlo a jdeme se teda bavit o hormonální antikoncepci. Já jsem vám tohle video slibovala na Instagramu, pokud mě tam nesledujete, tak určitě začněte, protože se tam s váma hodně o věcech bavím a jsem tam mnohem víc aktivní. Jde teda o to, že já jsem měla hormonální antikoncepci ve formě prášku, nitroděležního tělíska a taky mi byl nabídnut kroužek. Ale tenhle rok, před pár měsíci, jsem teda byla na výmutí toho tělíska a momentálně nepoužívám žádnou hormonální antikoncepci. Takže natočím 2 videa na tohle téma a jedno video bude o hormonální antikoncepci a další video bude celý o nehormonální antikoncepci a o tom, jak to dělám teďka. Stejně taky tam ještě zahrnu menstruační kalíšek, takže to bude asi hodně výživný. Ale pokud by vás zajímaly nějaké otázky, tak ještě můžu o tomhle udělat Q&A, takže rozhodně pište dolů do komentářů, pokud se tam nahromadí spoustu dotazů, tak natočíme právě i ty otázky a odpovědi. Ještě musím teda udělat takovej disclaimer, než o tom začnu mluvit, a to tak, že moje zkušenost s hormonální antikoncepcí je vlastně na základě jako mýho těla a toho, jak to reaguje a jak to reagovalo a jak já jsem to pociťovala, takže nemůže se to nějak nemůže se to jako zobecňovat, protože to, jak to působí na mě, nemusí působit na vás a hlavně v tomhle videu nechci nikoho navádět, aby antikoncepci bral. To rizika, jak když ji neberete, tak když ji berete, a to rozhodnutí je jenom na vás. Já vám chci vyloženě říct jenom o svojí vlastní zkušenosti a to, jaký si z toho, to, co si z toho odnesete, to je opravdu na vás. Takže to jsem jenom chtěla říct takhle pro začátek. Já jsem začala hormonální antikoncepci brát docela brzo, bylo mi jenom 15 a to díky tomu, že prostě jako každá doba má něco, a když mě bylo 15, tak se brala antikoncepce, protože vám to jako pubertě zabránilo tomu, že jste měli nějaký výrazný akné. Já jsem teda nikdy žádný velký akné neměla, takže si myslím, že jsem to ani brát nemusela. Každopádně mi byla předepsána antikoncepce a musím říct, že jsem měla teda štěstí, protože mě hnedka na poprvé sedla ta antikoncepce, která mě byla napsana. A měla jsem teda úplně to nejšetrnější, co v tu dobu existovalo, myslím, že se jmenovala Mercilon, a byla to taková jako středně drahá antikoncepce. No a já jsem ji teda brala od 15 až do svých 22 let, takže jsem tyhle prášky jedla 7 let. A když jsem vlastně začala tu antikoncepci brát, tak jsem nepoznamenala jakoby žádný změny na sobě. A jediný co, tak mě vyhovovalo, že jsem si občas minimálně mohla jako pohnout třeba s menstruací, ale zase tak často jsem to nedělala. Vím, že některé holky si to třeba jako úplně přeskakovaly třeba celý rok, což mě přišlo jako úplně jako nenormální a nezdravý. Co mě štvalo na braní prášku je to, že i když jsem jako jedla pravidelně, tak občas prostě jste ho si dali o hodinu dřív nebo o hodinu deal, nebo třeba o 3 hodiny, a taky jsem občas si nebyla jistá, jestli už jsem si ho vzala nebo ne, takže si myslím, že jsem některý dny třeba měla i 2, takže to mě na tom trošičku štvalo, takže si na to musí dávat pozor a vlastně každý den na to myslet. Takže jsem tu antikoncepci brala až do svých 18, možná 17 až 18 let, a fakt jsem si myslela, že to se mnou nic nedělá, že to na mě nemá žádný následky. Ale potom jsem teda si zlomila nohu a musela jsem jít na operaci. No a antikoncepci jsem musela vysadit. No a v tu chvíli, kdy jsem tu antikoncepci vysadila, tak jsem si vlastně uvědomila, jaký to je svinstvo, protože mě se jako během 14 dnů začaly z těla vyplavovat všechny ty látky a věci a ty hormony a celé tělo se mi prostě zbláznilo. A měla jsem strašný problémy třeba tak půl roku s hrozným akné na zádech, což jako bylo opravdu nepříjemný, a stalo se mi to i po druhý, když jsem tu antikoncepci vysadila, takže
jako tohle rozhodně nebylo úplně super, to se mi nelíbilo. Každopádně jsem potom tu antikoncepci zase začala brát, ale potom jsem odjela do Anglie, kde jsem se teda přestěhovala a antikoncepce mi došla, takže jsem si musela jít doktorovi pro antikoncepci tam a jelikož v Anglii je antikoncepce zdarma, tak mě ta sestra předepsala úplně nějakou jinou, protože samozřejmě tahle byla dražší, takže chtěli nejdřív vždycky vyzkoušet, jestli na vás bude působit i ta nejlevnější možnost. Takže mi předepsala nějakou tam jejich úplně nejlevnější antikoncepci, kterou jsem vydržela brát týden, zdůrazňuji týden. A po týdnu jsem teda jako přestala, odmítla jsem to nadále užívat, ten druh. Protože vám musím říct, že jsem byla úplně labilní, jakože fakt ten rozdíl, když vám ta antikoncepce sedne a když vám ta antikoncepce nesedne, je úplně neuvěřitelný. Protože když vám sedne, tak jste jako celkem v pohodě, ale jakmile vám to nesedne, tak vám to udělá takový zmatek v hlavě, ty hormony, co se prostě ani dá popsat. Já jsem třeba v průběhu dne musela zastavit 10krát a měla jsem úplný záchvat jako emoční a breku a přitom jsem neměla ani důvod, jako já jsem nevěděla ani proč, prečím, takže jsem řekla, že to fakt brát nebudu. Šla jsem tam znova a řekla jsem teda, že mi to nedělá dobře a ať mi laskavě napíšou ten druh, na který jsem zvykla. Takže jsem potom nakonec dostala to, co jsem jakoby chtěla původně, ale nemyslím si, že takovýhle experimentování s různýma hormonama je vůbec pro to tělo dobrý. Potom jsem se přestěhovala do Irska s Matějem a v Irsku zase se ta antikoncepce musí jako... Už to není zadarmo tady a je to takový komplikovanější, musela jsem za to platit jako přes internet, pak jsem si to musela nechat poslat do lékárny a prostě v Irsku jsou vůči jako sexualitě a takovýhle věcem dost takový jako odsazený, takže to bylo i takový divný, prostě se tam chodí vyzvedávat. Já jsem teda potom slyšela od kamarádky o nitroděložním tělísku, nebo takhle, já jsem o nitroděložním tělísku slyšela už dřív, jako o té Miréně. Ale to jsem nikdy nechtěla, protože to bylo vždycky jako veliký a pro ty, co už rodili. Jenomže když mě bylo asi 23, tak se začaly dělat tělízka mnohem menší, nebo aspoň se začaly jako propagovat. A kamarádka právě na tom byla, měla to asi rok a hrozně mi to vychvalovala, hrozně mi to doporučila. Takže jsem dala na její radu a šla jsem si teda zavést nitroděložní tělízko. Pro upřesnění jsou dvě nitroděložní tělízka pro nerodičky a to hormonální a nehormonální. To hormonální jsem měla já, měla jsem konkrétně značku Jydes a potom je ještě to nehormonální a to má na sobě nějaký měděný drátek, který vlastně odpuzuje, já tomu moc nerozumím, ale prostě nehormonální, že nejsou v něm hormony, ale je tam ta měď nebo něco. Ale nebylo mi doporučený právě dát si to nehormonální z důvodu toho, že s tím spoustu holek má problémy, ať už různý záněty a tak. Takže jsem si nechala zavést toho hormonální. Bylo jenom na 3 roky, což mně přijde jako ideální doba, když třeba plánujete miminko, protože ta Miréna to veliký je třeba na 5 let. A to si myslím, že je docela dlouhá doba. Každopádně jako není problém tohle tělísko kdykoliv vytáhnout. Teďka bych chtěla zmínit to, že jak se zavádí to nitroděložní tělísko. Hrozně moc lidí, co s tím má zkušenost, vám řekne, že to je opravdu nepříjemný a já tomu dost věřím, protože vlastně oni vám musí to tělísko zavíst skrz vlastně to děložní hrdlo, což si nemyslím, že je úplně příjemný. Zavádí se to i v průběhu menstruace, takže jako už i to je takový jako horší. No, takže jsem si zvolila metodu, že jsem byla na chvíli uspaná, něco jako prostě takové fakt jako narkóza na 10 minut a jsem ráda, že jsem tak udělala, protože si myslím, že bych to asi nevydržela nebo jako vydržela, ale bylo by to hodně nepříjemné. Já jsem taková jako nedobře snáším bolest a úplně hrozně moc jsem se bála toho výjimutí. Ale teda jak jsem byla uspaná, tak to zavedení vůbec nebolelo, potom jsem se prostě probrala, měla jsem třeba jenom tak jako 3krát mě zabolelo, jako kdybych měla měsíčky a potom už to bylo dobrý. Každopádně to vyndání už jsem nebyla uspaná a hrozně jsem se toho bála, ale musím říct, že to vůbec nebolelo. Fakt to bylo tak rychlý a bylo spíš nepříjemný to zrcátko, než to samotné vyjmutí toho tělíska, takže se tohle vůbec nemusíte bát. Každopádně průběh těch 3 let v porovnání s tou hormonální antikoncepcí v podobě prášku byl, že
Vlastně já jsem chtěla to tělísko s tím, že se nebudu muset starat o to, v kolik každý den si mám ten prášek vzít. Stejně tak jsem se nemusela starat vlastně jako víceméně o nic. Prostě to bylo tam a všechno to korigovalo a hlavně mě vyhovovalo, že jsem nemusela ty hormony brát přes žaludek, ale vypouštěly se jenom v té oblasti. Nicméně, za ty 3 roky jsem neměla vůbec ani jednou normální menstruaci. Měla jsem prostě menstruaci v podobě špinění, což mě osobně bylo hrozně nepříjemný a ne, že bych slibovala v tom prostě menstruovat, to v žádném případě, ale bylo mi nepříjemný to, že jsem se za ty 3 roky nevyčistila, což mě přišlo extrémně nepřirozený. Takže to jako mě na tom tělísku hodně vadilo. Stejně tak jsem asi po 2 letech zjistila, že se mi jako nafukuje podbříšek a jako já fakt nevím, z čeho to může být, ale nedívala bych se, kdyby to bylo z toho tělíska a samozřejmě jsem si sugerovala, že prostě to je určitě tím, že nemám normální měsíčky, blababa. Znáte to, jak prostě hledáte nějaký důvody. A stejně tak po 3 letech se mi na vaječníku udělala cysta a když jsem si přečetla tu brožurku o tom vnitrodělozním tělísku, tak to, že se vám vytvoří cysta, je jedna z vedlejších účinků. Takže když jsem se měla rozhodovat, jestli si nechám zavíst nový tělísko nebo ne, tak jsem si řekla, že už nový nechci. Nechci svoje tělo cpat hormonama a k tomuhle jsem opravdu dospěla až ve svých 25 letech, protože myslím si, že v těch 18 vám to je celkem jedno a chcete hlavně být jako v klidu a v pohodě a neřešíte vlastně vůbec nějaký hormony a takovýhle věci, ale teďka už opravdu na to koukám trošičku jinak. Asi jsem v tomhletom trošičku dospěla a radši si dám pozor jinou cestou, než abych pořád do toho těla dávala nějaký hormony, který vlastně se mnou různě manipulujou a tak dále. Jsem teda si nechala to tělísko vyjmout, tak mě doktorka nabízela ještě jiný formy antikoncepce, protože se mi řekla, že prášky nechci, ani už to tělísko nechci. Nabídla mě konkrétně hormonální kroužek, který si dáte dovnitř a z něho se vypouštějí hormony v průběhu celého měsíce. Takže je to vlastně něco jako antikoncepce v prášcích a jako tělísko, protože to tam prostě vevnitř máte a ono se z toho vypouštějí ty hormony. Tak jenom tak pro upřesnění, byli jsme se ptat s kamarádkou v lékárně a prášky stojí v rozmezí od těch 800 do, já nevím, 1500. Na 3 měsíce to nitroděložní tělísko stalo 5000 na 3 roky a tenhle ten kroužek vychází taky tak nějak na 8 až 900 stovek na 3 měsíce. Takže je to všechno tak na stejno. Tenhle kroužek jsem si četla na fórech, že dost často vypadává holkám, takže se tam musí jako pořád dávat a to si myslím, že je takový jako docela divný, takže nevím, prostě jsem to nechtěla. A řekla jsem si, že už nebudu žádný hormony brát vůbec, takže teďka jsem na nehormonální antikoncepci. Chtěla bych vám ještě shrnout, jaký to je pro moje tělo, když teďka nemám žádný hormony. Musím říct, že ty záda jsem neměla tak hrozný, potom co mi vymuli to tělísko, takže tam taková reakce teda vůbec nebyla zatím, musím říct. Normálně jsem se po 1. měsíci vyčistila, měla jsem úplně normální menstruaci, za což jsem byla docela ráda, protože jsem si přišla fakt, že to tělo to potřebovalo. Musím říct, že teda moje nálada je úplně jiná. Fakt jsem mnohem víc pozitivní a nemám takový jako výkyvy těch nálad a hlavně když mám třeba PMS, tak jako jo, dobře, chtěla se mi bolet kvůli každý krávovině a byla jsem taková jako nakousnutá, ale zároveň jsem se dokázala sama sobě smát, protože jsem si uvědomovala, že to jsou ty hormony. Citlivý bradavky jsem při hormonální antikoncepci vůbec neměla, takže pro mě to bylo jako úplně objevení Ameriky, když mě začaly jako když jsem začala mít citlivý prsa, což je takový jako fakt úplně novinka pro mě. Stejně tak mám mnohem větší chuť, než když jsem třeba měla tu antikoncepci, což je co říct. A jakoby jsem ráda, že jsem dospěla k tomu závěru ty hormony nebrat. Takže to je asi všechno k
k tomuhle videu, prostě kdybych se měla znova vrátit do té doby, tak bych asi do antikoncepce už znova nešla. A jestli bych vám to doporučila, záleží na tom, jestli dokážete být opatrný nebo ne, ale jakoby spíš ne. Já si myslím, že fakt je to nepřirozený se cpat těma práškama, pokud vyloženě to nemáte předepsaný na něco, s tím by vám to mohlo pomoct. A rozhodně je to i na těch klucích, aby byli opatrní, není to jenom na nás holkách, aby jsme prostě do sebe cpali nějaký hormony a oni si mohli užívat. Takže to je asi tak všechno. Já doufám, že vám tohle video něco přineslo, že vám bylo k užitku a že vám třeba pomohlo k rozhodování. Pokud máte nějakou zkušenost, určitě se s ním můžete podělit s ostatníma dole v komentářích. Já vám budu vděčná, když tak dejte video like, můžete ho sdílet a já vám děkuji za shlédnutí a budu se na vás těšit někdy příště u dalšího videa. Ahoj!